Vážení přátelé, ono je zajímavé, jak je člověk čím dál tím starší a starší a blíž k tomu hrobu, jak se říká, tak zase víc a víc se mu prostě ukazují vzpomínky z dávných dob jeho dětství, že? Což je opravdu dávno. Čím víc jsme starší, tím jsme o to dětství dál a dál, ale zajímavé je, že zase ty vzpomínky jsou nám blíž a blíž. Já jsem třeba vyrůstal, většinou mého dětství jsem strávil teda v takovém menším městečku v západních Čechách, se to jmenovalo Zbiroh, teda jmenuje pořád Zbiroh, že jo? A v tomto Zbiroze, jelikož jsem začal chodit základní školu, vůbec jsem tam ukončil koneční devítku a tak dále. Prostě to je fakt, jako můžu říct si, to je kraje mého dětství. A teď vám řeknu atribut třeba, no, hlavně no, jsou to takové míchanice prostě, já říkám, občas mi vynoří, já třeba si čistím zuby, nebo jsem na záchodě, že jo, dělám potřebu, že, buď malou nebo velkou, a najednou mi skočí vzpomínka z toho Zbiroha, když jsem jako malý capar třeba pozoroval, jak tam v hospodě na radnici tam pivovarský koně ještě přiváželi normálně pivo v sudech, že jo, tam ty koně vždycky dostávali na žraní taky ošatky pod hubama a dělali tam koblihy a zatím ty chlapi tam házeli dolů ty sudy na takový, aby to samozřejmě se nepráskalo, takový obruče starý gumový a no prostě, nebo tam třeba projel traktor. Traktory, které byly zetory, že jo? Starý zetory 25ky, anebo 50ky, ale co mi hlavně právě to jsem chtěl dneska říci, že mě upoutá ten zvuk toho motoru, toho traktoru, toho zetoru. A když teda jel po tom náměstí, tak víte, jak dělal? Dělal takhle. No a když tak dotakl, tak se třeba poruchal motor, že jo, a nejel dál, no ale to už je jedno. Každopádně mě ten zvuk zůstal, no ale už ho neslyším, že? To jsou desetiletí za náma, no. Pokračování příště.